Tak ahoj, ahoj, já vás zdravím dneska u speciálu s Filipem. Vy jste si hodně psali o... Ono už je to dávno, já ty videa jsem měl hodně moc přetočený. Vy jste si psali o DayZmo, takže ho dneska dostanete. Dneska jdeme teda na DayZmo, já a Filip, je to speciál. Co bych řekl o Filipovi? Filip je součástí Delty od Pavla a od Zelenináře, od těch už jste díly viděli. Filip se přidal, ačkoliv se nezná s klukama, protože Pavel s Zelenářem se znají, Filip k ním jakoby nepatřil, přišel prostě sám z totálního, prostě já to řeknu teďka jakoby na plnou hubu, nováčka, ne, z totálního nuba, prostě se z něj vykřesal úplně, on strašně dobře střílí, třeba v Counter-Striku je Filip opravdu prostě, to je bůh, jo. Ale prostě to DayZmo vůbec nešlo a ten se úplně vytáhl, prostě to je jako u kluku, jo, prostě ty byly taky noobové, ale ne asi tak velký, nebo to aspoň předstírali. Ale Filip tento nepředstíral, měl i málo nahráno a teď prostě už je to z něj ostřílený vlk a docela dost se zlepšuje. No takže uvidíme, co předvede dneska v módu, uvidíme, že moc nebude, uvidíme. Doufáme, že moc nebudeme umírat a uvidíme, co uvidíme, a jestli neuvidíme, no tak neuvidíte ani vy, jdeme na to. Jo, a ještě je tady víc lidí na TS-ku, tak možná do toho bude někdo kecat, ale jsem tady jenom já a Filip ve hře, takže tak. Tak my s Filipem najdeme vrtulník, což bude pravděpodobně, my jsme teďka v kamence. Budeme muset jít až na balotu, bohužel. Nikolaj? Nikolaj. A potom budeme dělat nějaký mise. Tam byl si Nikolaja? Tady je Bandit Ham Recrash and Sniper Team. Takže uvidíme, co si potom vybereme. To mi nelubí na tom modě, že keď moc rychlo otačeš tou myškou a díváš se okolo sebe, že vidíš rozmazaně. To jsem si vypnul, že to úplně k smrti nesnáším, vole. Tak dík, no. Ne, to je, tak jako někomu se to líbí, ale prostě tak já jsem old school, že já jsem hrál ještě 2D hry, vole, takže tady ty efekty, to není nic pro mě, ale to můj mozek nezvládá, vole, už jsem starý, vole. Myslíš, že mohej, hej, jak to vypněm? Čumím do té baloty, vole, ale hlavně dobrý, že tady jsou ty zvířata, ty aimisy a toho, no, to je jakoby, to je zábavný, no. A jsou tu zombici. A jsou tady zombici, ale auto, vole, mám. Mám auto a nevím, jestli bude funkční. Tak já to risknu, ale kde seš? 500 metrů. Jsem na pumpe, no. Aha, loď! Tak já běžím pro to auto, jo, jakože full retard, vole, tam naběhnu, vole. No domr, ty vole, jako to nesmíme přijít, to by nám mohla ty mise pomoct, vole. Utíkej, Johne, utíkej, utíkej. On plachetnicu. Nebude, kurva, vole, Filipe. No, do minule tam bylo 5 plechověk vody. To bude další auto, Sierra na plachetnicu, vole. Čo mě na hlavní silnici, vole? No, vydrž, dneska pozorám ten inventár. A je tam plechovka Pepsi. Kamuflažné oblečeně, nazdár. Jedu. Pičo, vole, to je nějaký sporták, vole. A mimo silnice to moc nejede. Když mě uvidíš, máš žlutý auto, tak mi řekni, vole. Počujem tě. Troubím. Počujem ťa. Stále ťa počujem. Som na pumpe. Aha. Vidím ťa. Stavuju. Nevidím ťa, ale ešte. Jo. Jo, ja vstupuji rýchle, ale... Dobrý. Pohoda. Ešte dotankujem v klidu, ale ja... Mzíme na balotu, vole. Strelba? Ne. Ano. Ja som sa slyšel. Tam je z lesa, ale niekto beží. Tam asi nebude zombík, ty vole. Až na tankovanie jed? Jedu, no. Zpiče, vole. Hlavně nenapadne. A druhé auto? Jo, no, to se rebo. Musím se dostat vrtulníka přesunout se na sever, vole. Takže rychlost besilo. Aha. Doufat, že vole nás nepotká AI vrtulník, protože my jsou docela přesný. Balota před náma, vole. Tak já nevím, já tě tam asi vysadím a budu tam pak kroužit, ale počkej, jo. To bylo sadím, že jsem ještě nenalazil. Jsi šikovný. To pičo, vole. Chává. To si tak rychle spašil za půl? Ne. Tady je hovno, vole. Já aspoň já vrtu, ty ve střelba. Tak teď to byla střelba. Druhé auto. A já, dopad, iba. Kašle na to, jedeme ďalej. My ho zabijeme, toho zmrda. S Makarovom? Ty máš Makarovaná, já mám domera. No, a...
Prostě já nemám čím zabít, já ho neuprskám makarovou. Nechtěl vědět, kde je, bo aspoň. Podle mě hasička. Nechole, na střeše, na střeše, na střeše, na střecha, střecha, střecha. U toho. U kontrolky. Měl by to dostat, kurva. Aha, dělej, dělej, jedem, tyvo. Nastupuj. Dostanu má do hlavy a nezabil ho to, nechápu jak to. Čítá. Má je dostat do hlavy, jednu jsem to viděl, ty vole, si stoupnul ne na nás. Já zastavím za těma barak sama. Tam vysadím, tak já nevím, pičovo, dobře po nás jede. My jsou dva možná, když ty vole, nevím. Vystoupím. Drž se u toho auta, ty vole, aha, tak nic. Jo. Zombíci, no, ty zombíci nás tady budou trošku otravovat. Trošku víc. Až to má to. No já už krvácam, nazdar. To je blbý, jo. OK, tak pojď preč. S jedným zásobníkom to nedáme. Já to nechápu, já jsem vystoupil, já jsem dal hlavu, on to je náhraný, no. Budeš se muset to, budeš se muset to ošetřit potom. Já už jsem se, v pohodě. A to fakt jde, jo. Co to musí být za čuráka, bo když se to nenavěš kontrolní. Položná střela. Nějaký jiný letiště, jo, potřeba. Já nevidím teďka ani. Já počkej, já to ještě zkusím, jo. Když tak si stoupni, teda stoupni. Vles na řidiče a odejdeš, jo. No jasné, a oplatí se mi to. Aha, tak. To oplatí. Mám animaci, že krvácam a přitom nekrvácam. Menstruace. Ježiš, ty zombici jsou teda skurvený. Nechápu, jak dřevně střílím, co to mám za náměr, ty vole. A ty seš ty vlastně čárně asi, jo, co? No, hej, hej. On je na tý střeše, tak bacha. Furt na tý úplně rádiovce nahoře, vole. Nechápu, jak dřevně neumírá, ty vole. Já jsem střílil jako skrz, nebo já nevím, ty vole. Ostal si vásička, že? Mhm. To se nestřílí to Dumero, nebo já nevím, vole. To střílí nějaký slepý, vole. Vy jste na tom serveru, co je napsaný na PS-ku nebo na jiném? Jo, na PS-ku. On to má neprostřelný totiž, aha. Vidím. On to má neprůstřelný sráč, ty vole. Jak mě prostřelil? Prostě nemůžu prostřelit tu. To zábradlí tam. U něho. Nevím proč. Střípa oh, tebe. Někdo mi to... Po mně, ne? No, jo? Po mně, hej. Dostal to do hlavy znova. Kurá, ty vole, konečně, vole. To už po druhý dostal do hlavy, vole, týpek máš tam kulomet, spoustu zbraní, vole. Takže... What? Jo, dobré. Tak tam jdem. Zkusil jsem zapnout ten. Tak Filip má zbraň. Mort nám tady furt instaluje ještě. Nejzímo, tak nám do toho bude možná trošku mluvit, antibiotika. Ale to nevadí. Paráda. Ty bude tady kalach na střeše u mě, ty vole. Ale on bude mít lepší, on má jaký ten kulomet velký, no. Já jsem tady na 100 metrů se nejvystřelil půlku, vole, druhého zásobníku, vole. Nechápu, proč jsem ho nemohl trefit, ale jsem viděl krát, jak to lítá za něj, vole. Nevím, odkud. Stávám to jako svině, od toho, od zdi, od letiště. Dostal jsem to, jsem unconscious, mrtvej. Nevím, ale vydrž, já jsem tam spolnul na balotě. Ale bylo to by vědět, jako by bylo to odzdi od letiště, no. Píči, vole, kurva. Tak to má rychlá smrt. Já tam prostě naběhnu a uvidíme, no. Já mám pistoli, protože tady se z pistoli běhá rychle, jít pro změnu. Já to jelnu k těm našim mrtvolům. Skoro já.
Ty si skorší mě, že odkal střela, tak idem já. Za kempy se někam. Tak voda, už mám za sebou 3 zombíky, jo. Ty až 4. Počkaj, nie. Mám 1, 2, 3, ano, 4. A idem sa práve bugol cez regál, takže vur. Dobre, jaká jsem jenom na zombíky za sebou. Jsou mrtví. Tak odkud nás zabil ten pán hodnej? Strelba po mně. Slyším, já slyším. Dember, no. Už mi ho vzal. Z pláže to někde. Jde odzadu. Z pláže. No, z pláže. Leží na pláži a bude nás teďka střílet, když tam budeme vracet. Takže na pláž. Běží po pláži dál na směrem na černo. Směrem do černa běží. Tak pojď k mrtvolám. Nejdu, já jdeš hoň. Chci jen zkusit vybrat, čo mi tam ostalo a pojem za tebou. Piče, vole, zombík mě sere. Infekce, vole, infekci seru. O, mám antibiotika, tělo, takže v pohodě. Zobral tvoj batov. No, no. Check backpack, vole. Nevidím ho, sráče. Tam je to zombíček. Já se zabiju, vole, protože já vůbec teď jsem... Já tady, on běží přímo naproti mě. To byl Parsifal? To je čurák. To byl Parsifal, ty vole. To je zmrt. Já jsem ho zabil. Pojď rychle ke kempu, vole, prosím tě. Nebo nemusíš, bežím. Já se vyberu, nemusíš, vyber se v klidu. To je zmrt. Já jsem se vybral. To je zmrt, no, tak pojď po kolejích, jakoby směrem za kempem. Já vím, zobrám auto asi. Můžeš, no. Tak je pojazné. To je noob. Ber, svoje zbraně a jdeme. Za chvíli přijde na tesku, ale halu. Jsem mu dal tyhle makarovém headshot, vole, a měl DMR. Tvoje. Mhm. To je noob, jsem napsal ovnet, vole. Teďka se tady nesmí hlavně objevit, vole. Jinak zemřu. Krumpáč, ale že má krumpáč, vole, kokot. Ok, to auto je nepojazné. No tak pojď po pláži prostě, půjdem. Já vím. Se ztratit do lesa. Jež M4 nás vykropil buzerant. Tak kam mám běžet? To je noob. Po pláži, pojď úplně na pláž a tam se sejdem. Parsi, seš noob. Tak Filip se na auto, jeď. Zima. Tak Filip máme zpátky, vole. A je trubu. Dobrý. A to auto. Tak my se vydáváme teďka tady po silnici směrem na Sobory, my jsme v černu. Tady po té silnici teďka pojedeme nahoru, Rogovo. A tady Sobor, jasně, to je přesně ono. Takže u Soboru to asi pak někde zaparkujeme a půjdeme na letiště pravděpodobně. Zkusím se na vrtulníka, pak už ty mise to už bude, pak už to pojde. Ty vole, zdá se mi to, alebo to počuješ aj ty, jako kdyby no. Za nami do asfaltu něco furt padalo, ne, kulky to jakoby to řadíš. Ty vole. To jsou takový divný zvuky, no. To neřeš. Jo, před nám, přes nás letěl, dobrý, tak jdem dál. Ten nás viděl, jaké by nechcel. No jo. Určitě viděl. Ty pičova, to je ten vrtulník, jsou ajíčka. Zastav. Ty vole, sem ležím, asi umřu určitě. Bude teda přednostně po tobě, ale ty vole. Kolo v prdeli. Krvácím, ty vole, zdrhej do lesa, dělej. To je, tak to není ajíčko, možná nevím, těžko říct. Musíme se skovat do lesa. Krvácím těžce, ty vole. A já v pohodě. Ty pičo.
Jsem se dostal z nejhoršího. Zabij toho zombíka. Bacha, bacha, prolítává, je tady, je nad vesnicí, jo? Háme, kam já čumím. Azimut. 160. Vidím jo? Ho, vidím ho, vidím ho. Museli vidět ty mrtvoly. Že to jsou teda hráči. Uf, no, tak to bylo, vole. Nemáš tu nakazu? Jo, mám asi, no. No, tak pojď. Mi hoďte antibiotika na zem. Mám jich batohu. Jo. Ty vole, to nejstříje po těch mrtvolách. Tak to ty vole, to snad musí být, to je ajíčka, vole, to není možný. On si nechce vzít ty antibiotika? To je blbý, vole. To není žádná misie, tak čo tu robia? Nic, hoďte, ne? Aha. Jsou nad náma, ne? Jo, kurva, oni přiletěli přímo nad náma. To bys nejslyšet, vole, ten vrtulník, kurva. No, to já ho... Tady držím na kopce. Takhle jako by cik tak, no. Ty vole, to ne. To nejsou lidi, vole, to jsou vajíčka, stopra. To je taky rekt. Jakože oni střejí úplně na dálku. Aha, vracej se už to na mě. Tak musím trefit pilota. Nevidím. Aňa. Už. Aha, tak pilota nesejmu určitě. Teďka. Vidíme, bacha, bacha, budu po nás střílet, jo? Dostávám to. Pičové, to není možný snad ani. Dobře, jedem. Tak pojď. Teďka nemůžu, vole. Aha, no, nemůžeš, ale můžu. Ty. Nemůžeš, no ty nemůžeš, vole. Musíme se schovat, už letěj. Ok, schovám to. Já. Že vracej, podle mě. Kde jsi za strom? No, tak dobře, stěl jsem. Nevidím, nevidím já už. To byla vajíčka, no. Vole, ty nám dávaj, ty vole. Tak jako můžeme to po nich kropit, jako. Ne, to neuděláme nic. Tady potřeba to... lepší úhel. Toho pilota sejmu. A to je jedno, tak víš co, tak když umřu, tak to. Já zkusím, protože stejně umírám, tak já zkusím sejmout a když tak, hele, mocha letí nalevo, jako kdyby víc. Co mi teda smysl, že jsem zahlíd. Čo je nevidím najednou. Vidím jich, jsou nad tou horou. A teraz budu letět přímo na nás. Jo, tak já zkusím pilota teďka Krejsa. Ty vole, bohužel nevím, kde pilot sedí. Že to není vidět ještě na tu dálku. Na lavo. To jsou vajíčka, bylo to, jak to letí, kde byl. Další vrtulník. Druhý vrtulník. Počujem. Rusky. Nevíčko. Na lavo. Je na Agrilisa? Že jsme auto s fílou. Až na benzín, to je celkom v pohodě. Benzín není? Je, ale málo. Nevadí. No, do soboru, teda. Aspoň. No, počkej. Tak soborům. To je tady jeden, já ti řeknu. Řeknu, já ho nevidím. Já to naklikal, měl být tam. Jo, tam je dobrý. Vrtulník, kurva. Cítí to? Nemusel se vystupovat. Tam se praktikoval. Vystupuj. To je nás. Ten ruský, jo. Ten ruský. Dobrý, zpátky. Zpátky do auta. A jeď tady po té silnici, aby je to náma. Otáčí se na nás. Ten se zastavil ten ruský a to bohá, že se otáčí. Jeď. Je tu. Ten ruský přistává. Já nevím, proč, ale přistává. Proč to dělá? Bere sníček. Co kdyby chtěl? Tejka, aby ti to zvyšlo krev. Hej, tady je na veresníku bejsko, vole. To tady normálně nebylo v módu.
Tady je blízko. To by nedělali, vole. Teda aspoň myslím, že v modu nebyla, vole. Dobrý, jsem vylečený. Zombíček, vocha. Jsme našli jeepa tady, novýho. Pohodě. Se tam podívám. Nic tam není, vole. A kerem. Počkej, proč furt řídíš ty, kurva, Filipe? A... Sorry. Já jsem myslel na schvál na opačnou stranu, no, aby... to je ten hand over, vole. Jako Land Rover, to je anglický, vole. Dobré, dobré, vole. Ten konec je náš, Filipe. Kanec. Já jsem tu, kožel. Viděl jsi ho? Ne. On zmizel. Já jsem nikoho neviděl. Ty vole, on byl před náma, zmizel. Kurva. Asi mám kančí mohu. Už to nikdo nad náma. Trela? Ne, to je to třeba nebude. Letěj na letiště. Což tady po nás úplně nejlepší. To bylo nějaký kůň, vole, na tom letiště. To bylo to auto. To bylo to. OK. Jsme tady. Hele, vysadil. Stupem. Dělali tam výsadek. Viděl jsem ho. Hlavně to jeho vysadil. Ty úplně nejsem tím jistý, ale... Ne, ty to byl asi pták. Chytopádně je tam ten vrtulník, vole. Dva vrtulníky tam jsou. No, vidíš to. Bereme ten. Aha, policie na auto nalavo. Bereme ten. Tam je americký. Tam radši mohli dát autem, ty vole. To určitě bereme ten americký. Tak... Počkej, ještě si tam doběhnu nebo chcípnu, když to bys počkal tady jako na restart. Korea, pojdem. Co? Korea, pojdem. Já už jdu, a já? No pojdem autom. Čekej, tě autem, dobře. To zní takticky, vole. Ani mě nepřejít, vole. Okej, okay, já si jsem malý speši. A než to naštěknu, tak umřem. A to emičko by bylo lepší, tyhle, z důvodu toho, že to má neprůstřelný sklo a to. Vrtulník? Budeš musí na kulometčíka, vezmu ten americký, když tak tě natočím a ty rozstřílíš, vole. Startuj. No, tankujem, už jen proč jsem neslal tady ty zvuky, vole. Cannot fire. A tankujem to, pokud musíme se střelit a hovedem. To mají kulomet vzadu, takže. Ten, no, já vím. Ruskej sráč. Co? Že plně ti doverujem. To věř, vole. To je easy, vole, to vítání. Já vím. Až na to pristávanie. Když to tam nejsi jistý, tak se mi ten stabilizátor. Tak ten, co má zapnutý celý čas. A zrazu, bum, kopec. Potom. Ty vole, já za to můžem zapnout stabilizaci a on jde někdy do lava. Já se vždycky dal tankovat, tak uvidíme. Hele, letadlo, ty vole. Už tankujem, už tankujem. Už tankujem. To nemůžu držet na místě, vole. A stabilizace tomu taky zrovna moc nepomáhá. Tady už to cáme, vole, hodně. Tak jo. Jsi nějaký ty mise, vole. Sniper team. Zkusíme sniper team rozbít. Kuzme, no. To bude zrychlá ta. Nebo tam je bandit Humvee crash. Krásna. Jsme proletíme trochu. Je by to ty... Tak my jsme u mise, kilometr. Přistávám. Tady přistaneme, schováme vrtulník. No co, už ani kilometr není. Kilometr.
metr to je? 800 metrů. Ty to parknem, vole. Jsem tady dole startu vydrží ten kram. No, ale bychom vydrželi my. No, to je taky možná. Takže tak se spawnem Berezinu a doběhnem se sem. Aby se nám to povedlo nějak záhadně dobře. Tak, můžem. Tady radši vole čum, kde jsou ty sráčové, vole. Humvee crash, vole. Někde by měl být vybouraný Humvík. Těžko říct, jestli to bude uprostřed, mám daleko hod? Nemám. OK, neseš? No. Já mám, chceš? Nechci, ale chtěl bych zapamatovat, kde jsme přistáli, vole. Což bylo tady. Zhruba. Co před náma? Vidíš mě? Kde jsem? Jsem hned za tebou. Ode mě Azimu 90. Azimu 90 míří na nás. Jsou přímo přede mnou. Vidím je. Jeden, dva. Já nevidím zatím ani jedného. A Humvíka nevidím, ale... No, oni moc nejsou vidět, ale... Jsou tam, vole. Už se pohybujou. Jeden, dva, tři. A je. Čtyři. Pátej zleva. Ty vole, jako kolik jel v tom hamru, šestej. Můžu zkusit začít střílet, ale ty vole, tady nejsme vůbec skrytý. A jsme aspoň na kopci, na rozdíl od nich. Mm-hmm. Nezobereme to hlava do lesa? Ne, to, no, to asi jo. Ale já si myslím, že netrefí za chvilku. Tak trafí aj mě. Protože on se míří, vole, ten jeden. Kdyby by střelal. Vidíš je už, nebo ne? Je tam opraskakovala nějaká textura. Přesně. Přesně tak. Uf, ty vole. Tu máme specialist tvojí sestrou. Vidíš je už, teď už je musíš vidět, vole, jsou vole, prostě od nás vole 100 metrů. Ale vidíš, že jsem střílet, vole. Čumějí úplně někam do hajzlu, vole. Musím se schovat jakoby za strom nějaký velký. No, jednoho vidím. No, tak oni jsou všichni tak nějak pokupy, oni tam ležejí, stojí, vole, běhají. Ale oni mi jdou naproti. Hej, na lavo, jeden. Na lavo. Blízko? Ano. Já vidím. Jak měrím. Azimut s... No, to. Tak nevidím. Dva. Ať jo, teď jo, o těch vím, vole. Bože můj. Mě vylekáváš, vole. O těch vím. Ale blbě, že oni jdou na nás, vole. Traja. Tam jsou všichni, tam jich je pět, vole. Jeden měří. Vědí o nás, no. Palíš? Ne. Prečo? Protože nesejmu všechny, vole. Zatím o nás nevědí. Podle mě. Chceme se stáhnout, tyhle, trošku za ten převis. Jsme aspoň trošku krytý, vole. Ale mi zatím o nás nevědí, vole. Můžu jednou zkusit sejmout, ale myslím si, že umřem, vole. Potom, vole. Jestli oni dobehnou. Jo, oni určitě dobehnou. Tak je to hodně nablízko, vole. Chci dostat za strom nějaký, až budu zastrojen, tak to zkusím, vole. Vím, že jako tady bych se neubránil, prostě já běžím, jo. Vidíme, jestli mě sejmou, vole. Já jsem krytej za stromem tak nějak. Aktuálně žádnýho nevidím. Já už je tam vidím běhat. Tak jo. Jseš krytej? Jsem hned za tebou. Ok, tak mi budeš kryt záda, já zkusím odbírat už. Bandit kills mám 0, takže podle toho se to bude rád poznat. Jsem mě zabil nebo ne. Vidím jednoho, budu střílet. Okay. Až se vydechá ten kretel. Vedle. Jeden down. Druhý down. Skryj mi tu pravou stranu, prosím tě.
No až tak tam se pozrám. Tady nám tady nepřiběhnou zprava, vidím další ono nebo. To je další. Přeběhám tě trošku. 3 down. Ještě 2 alebo 3. No minimálně ještě 3. Tak je to docela lehký, s tím dobrým. Jednoho vidím. Ne, nevidím. Já nevidím. Je přede mnou. Ne, nevím, kde jsi ty. Po tvojej pravej jsem išel dopredu. Tak pojď dozadu, to nedělej. Vidím dvoch. No, tak se stáhni. Ale na nich neuvidíš, ty máš stromy. Tři je po mně. Tři je po mně. Bylo to ke mně do stromu teďka. Bohužel nevím odkaď. Když umřu, jak si budeš muset vzít tu moji zbraně a dodělat to. Já vidím. Nalavo. Vidím ho. Ty vole, netrefil jsem ho. Já s tím už neumím střílet, vole, vůbec, ale vůbec, ty vole, to je ostuda, ty vole. Ostuda, ty vole. Střílíš ty? No. Down, jeden. Ještě je tam jeden minimálně. Vidím jim. Měry na mě. Skoj se za strom, jakoby, vole. Já jsem za stromem. Já ho nevidím, vole, totiž. Bo tohle je on, ty vole. A to je strom. Jeden tam běhá. Já vidím ho. Toho si vezmu, já. Dva tam jsou, ty vole. Hej, jeden je přede mnou. Jeden down a druhýho nevidím. Já vidím ho. Další. 6 down celkem. Ještě vidíš nějakýho? Kurva, střelba. Je. Střelba ještě. Jem. Minus 9000 humanity, 8, dobrý. Bohužel nevidím dalšího. Ani já. Trošku se přesunu. Ty vole, zleva, úplně zleva, u mě, zleva, ty vole. Down. Ty vole, on začal obíhat. 9 minut, jdeme to vylutit, nie? No, nevím, to umřeme, vole. Tak to má pokryješ a já to jdem lutit. Má tě nepokryju, vole, jak extra. Tak zkus to vyběhnout a hnedka zaběhnout. Já běžím tím lesem, takže. No, ale oni by potom začali střílet. Vidím, ještě jeden živý, kde? V tom lese. V lese. No tak doleva, doprava, před námi. V tom... Kde jsme byli my? Za náma, jo? Kde jsme byli, kde jsi jich vystřelával? Tak tady jsem já, ale. No dobré, na konci lesíku je jeden. To bylo, tak to je blbý. Bohužel ho, já vidím, já slyším, ale nevidím ho. Nevidím ho, bohužel. A kdo to byl? Já mám přede mnou, je. Tak, na konci lesa. Okej, okay. Vidím tě tam, kam míříš, jo? Tak to, jak měrím teraz. No, nevidím. Azimut medzi 90 a 195. Nevidím ho furt, vole. Já vidím ho, už ho vidím. Hejdeš. Lahol. Nedostal. Dostal. Počkej, ne, bez tím demer. No tak já, vole, zhru kdej do strom, že já jsem s tomu prostě dlouký, vole. To by měl napsat, že mission complete. Potřebuji demer na náboje. A všechno ostatní. Nemám. No to oni budou mít určitě. Jasně, takže tady bylo, zabil si jednoho? Zabil, ne? Podle mě. Všetkých si mal, ty já jsem ti iba naspotil. Okej, okay, takže jich tady bylo 8, vole, v jednom hammeru. A tak to bych chtěl vidět, ten hammer, vole. Já vidím ještě jednoho, podle mě. Ty máš já jsem skoro... Aha jo, dobrý, stoupni si. Zase ještě, ale podle mě. Jo, dobrý, sorry. Jdu za tebou. Nebo já jdu tady prolutit a pak půjdu za tebou. Uvidíme, co tady mají, snad neumřu u toho. Tak pánové teroristi nám dali sehejkali a jdeme na zásobníky, takže to tady nějak vybereme, rozebereme. A uvidíme. Tak kde je ten obrovský hammer, vole, ve kterém přijel 8 talibánců, vole. Že jsme ho neviděli, toho hamera, ty vole. To je docela, vole.
A tohle jako je on, jo, aha. Bože. No. Tak, to, tak toho bych se ani nevšiml, protože to je prostě normální ten. Normální objekt. Každopádně, že by se měl nahlásit, že jsme to dodělali, vole, za 5 minut restart. Dobrý, my jsme kompletní, tak tohle to jsme hezky, bez strávy, jsou teda ty ajíčka vymaštěný, když máš to demere, tak se to dělá lehce, no ale... Dobrá práce, každopádně. A když se budeme převlíkat, tak nám to možná zlomí nohy, tak s tím počítej. Pasa. To se prostě tak stává, a ještě mizí baťohy, ty vole. Takže... Ten baťoh dám na zem. A převlíknu se, vole. Doufám, že mi nezmizí. Jo, dobrý, zmizel mi baťoh, ne, nezmizel, uf. Pičovina, vole. Tak jo, teď se převlíknu. Dobrý, nemám zlomený nohy. Vezmu baťoh. Pobíše hráče, abys mě jdi pryč, vole. Počkej. No já nemůžu vzít ten baťoh. Ani já. Dobrý. Čo, tak mise úspěšná, tak ještě jednu misi dáme. Aha. Pak to zabalíme, co je? Dobre, mě to hitlo, nevadí. No, to je, to je když se přelíkáš, no. Hlavně abys nekrvácel to. Tyhle slepice, vole. Co je? Pojď. Aha, ty jsi to ještě nesebral, vole. Tak on bude restart, tak mi dáme krátkou pauzu a pak dáme ještě alespoň jednu misi. No, mám ho. Pak zemřeme. Párkrát. Že... Jak jsme, vole, po restartu nebo po vodlogu nám zmizeli zbraně, no uvidíme. Tak my jsme po restartu zpátky a jdeme na to. Zbraň mám. Baťoch, tak... Já mám jeho batoh. Ok, a. Takže já jsem complet. Tak jsem pojistal ten vrtulník, no ale moc se mi s ním lítat nechce, vole. No už sice máme nahráno něco přes 30 minut. Já bych minut. Sem trval jedlo. Není to akutné, ale... Máme nahráno docela dost, ale ještě zkusím aspoň jednu misi nebo jednu nějakou akci. Byste neřekli, že to bylo krátký, takže ještě s Filipem, ale úspěšně se nám povedlo pár věcí, což bylo dobrý. Takže kdy se ztratněme? Běžíme tam, jak byl vrtulník. Takže docela se nám to povedlo, takže teď už to můžeme failnout. Tak jo, jdeme failovat. Hele, Red Cross supplies have been lost. Hele, už je tam mise, vole. Kde to je, počkej. No, někde nad kavengou, vole, tak zhruba to jsem viděl, vole. No, ty vole, no, vedle Rogova, vole, to nad kavengou, Osnovky. Vole. Tam je to vole dobrý, tam mohl být malý provoz, je to 10 km odsaď. Teď se mi v zádech objeví zase ten hammer, mrtvej. Vrtulníček tam zůstal. To je dobře. To by ho kradl. No nikdo restart, ale by ho mohl ukradulnout. Dobrý. Tak to nám zajistí přesun na misi. Tak mám pro tebe jídlo u vrtulníku přímo. Běžím k němu. Já vím, že to jak jsem rozdejchaný, jak ho netrefím. A já banditos. No. To je menší misia. Dobrý, prase to dostalo do prdele. Jdu rozřezat. Vole, další čuník, ty vole, za mnou. Tak no zdar. To jdem brát sekerou, co to nemá. To ne, střílet nemůžeš do easy modu, to není dobrý nápad střílet zombíky, jako na, ještě ve městě. To by ti mohlo stát. Můžeme mám mesa. No. Pojď tě do vrtulníku, musím rozdělat oheň. Budám tlumičem, vole, čuníkovi. Jsem zahodil sekeru, vole. Tak pojď. Hejkal za sekerou. On jenom zpomalil a neumřel. Co to? Jako když jsem se snažil dát headku, vole. Konečně, do prdele zase, ty vole. Pojď k tomu vrtulníku už. No jo. Zapálíme les. Hele, v lese, ve vrtulníku jsou ještě 4 serový slaniny. Jdem jich zabrať. Firestarter. Kde to kuchtíš? Kde? Kde to kuchtíš? Tady, hořím, vole, v lese. To vidíš. Já jsem ale někde vyhodil, ne, mám u sebe, dobrý. Já proč nechceš opít si slaniny, ty magore? Tím je hrznej problém, ty vole. Je nevidíš? Vidím, vidím. No toho kouří, vole. Tak dali jsme pryč prkna, už to jde. Takže se opečeme, nažereme a půjdeme teda na misi. Půjdeme teda radši na ty, vole, kde to je, až Bandit Raiders? Oh my god, to je přes celou mapu. A ještě, že máme vrtulník, takže jsme tam za minutu. OK, takže já bych měl 4 jídla, ty taky, akorát s tou vodou je trochu problém, no, není tady studna v tom městě, ty vole. Dva vrtulníky.
Ale tu plechovky. To jo, ale to mě to nedoplní na full, jakoby. Do vrtulníku ti dám dárek. Dobrá, že nemáme. Máme. A tady máš další morfiny dva. A to by ti mohlo stačit. Tak jo, jenom pilota letíme. Já vidím, on tady stojí. Vidím ho. Tankuje? Ne, stojí prostě ve vzduchu a čumí. Už ho vidím. Jemíčko. To rozstřílíme. No dobré, on že tam nesom. Stabilizuje se a se letí preč. Ty vás mi někde zahodil. Já jsem někde zahodil do mera, ty vole. Já nezahodil. Jak bude? Jak se to podarilo? Hej, mi dělá střílej. Střílej na vrtulníku. Rozstřílej na vrtulník. Takže myslím, že nebude. Ne. Malej pták, vole. Little beard. To poznáš podle zvuku, ty vrtulníky. Letí na letiště. Co to bylo? Já nevím. Oni mají kulomet. Podle mě. Něco buchlo, ale. No, oni mají kulomet. Vystup, jelej, vystupuj, zdrhej. Oni mají kulomet v tom. Jo. Mohli na tom dát nějakej. Nemáme Ural. Ty vole, to se mi moc nelíbí. On má v tom nějaký granátomet nebo něco takového. Musím se někam skovat, nevím kam. Kezdí tady. On se musí natočit jakoby celý. Že by tohle z toho by neměl dát teďka dobrý. Teď ho nevidím. Jo, hovří nad náma. A pak se musím trefit. Do toho, jak je tady tam, vidíš tu z toho dolů tam? Směrem na... Vidím. Tak tam, tam se skováme. Akorát, že za mnou běží ty zombíci, jo. A za mnou. Bacha je přímo nade mnou. Ty vole, to mě chčí. Tam je helikrash. Už se otáčí, ježiš, to je debil. Naštěstí neumíte, ano, debil. Vole, tak to bylo děsný. Jsem baráku skovaný, zkusím ho sejmout. Tam bude jenom jeden. Tyhle ty zombíci jsou otravný. Ani náhodou. On teďka se natočil krásně na mě a sejme mě, vole, podle mě. Sejme zatím. Hledá tě no. Asi. Jo? Hledá asi tebe. Obrzkovat i celkom. Jsem to neviděl jako tady, tohle tady bylo trošku přehnaný. Dostal jsem ho trošku do, jsem ho trošku do rotoru. A nevím, jak hodně to bude, to byl jaký vliv. Myslím si, že nic moc. No, a je. Musím sejmout ve toho pilota, vole. Tyve těch zombíků tady je nekonečno, vole. No vem. Ale ty v kriku, takže. Že mám 5000 krví. Huh. Jsem dostal rekt. Not good. A myslel jsem se bugol do stěny a tam byli zombíci všade. Ty jdeš v autě? Jo. Jdeš v autě? Ne. Jsem v zelenom, je tady v zelenom dome. Já nesom.
Já nemůžem, ten vrtulník mě okamžitě zmerčil. Teraz můžem proběhnout k těm. Zkouším zabít toho. Konečně, vole. Joker. Zabil jsem ho. Já jsem tady, bych som chcel být. Já ho nesejmu, ale to je jako... Já jsem se zle. No teda možná jsem ho člověče trefil, ale teda nejsem si teda úplně jistý. Tyhle, on to tyhle taková malá svině a vydrží to, tyhle, to není možný. Tyhle, tady umřeme, Filipe, tady končíme, vole. Takhle, vole. Co? Že já si verím. To je koule, jaký granát umět na vrtulníku, nebo co to je, ty vole. Dobře nás tady, vole, terorizuje. Já bych ho chtěl, jako už jsem teďka jsem jednou, jsem pojem vystřelil, když letěl přímo proti mě, no. Ale on je to prostě těžký, no. Ty vole, kej trostan. Ne, škoda, no. Jsme asi chráněni, tohle to vypadá. To splitní to. Nagřím další teďka. Tomik za tebou. A já cenu, vole. Já ho nesejmu. Rozhodně ne takhle teda. Že ten kurz zase mi tak... Teď se podle mě otočí a půjde na nás. Teď. Jo. Vypadá to, že jo? Nebo ne, ty vole. Pičo, vole. Vypadá, že to nic nedělá, to je odbraně. Mám sniperku funkčnu. Že mu protřepoval, teďka mě buď to sejme, vole, nebo nevím. Já nevím, kde je. Jo, Michael má ten sráč. To bylo po mně asi, ale... Ale padá, už padá, už padá. Padá. Yes! Nice, ty vole. Konečně. To bylo bude, to bylo asi třeba. Ne, ty jsi to podle mě sejmu. Nemám to napsaný teda. Nevím, no jsem ho prostě ustřílil, no. Zmrt, ty vole, dobře. No tak to můžeme ukončit tady, to je docela vítězný, vole, podle mě. Máme to, vole, musíme chodit na misi, vole, dobře mi, ty vole. Kde je má sniperka? Co? Jdeš mi za sniperka. Ty pičo, mě úplně střílí. Jo. Au, dostal jsem to. Jo, vidím ho, je to Heikal, vidíš někde sem? Ne, nemám zbraň, počkej. Směrem na to. Zbraň. Směrem na ten helicrash. On je tam za stromem, ví o mě. A tady umřu, jestli mi nepomůžeš. Směrem... Vidím tě, od... vidím, no, tě, vidím tě. Mě? Tak přímo uh-huh. Před mnou je taková malá budka u stromu a tam on to je. To vidím. Tam je tam, tak bacha, je to Heikal. Asi mě, no, no. Jak je ten kouř, tak prostě on je nalevo, jakoby od toho kouře. Vím. Je vykloněnej, je blbě vidět. Bacha, jsem nic. No jako já s ním ani jsem udělal, no. Ty vole, tak to tady umřu. Teď ho nevidím aktuálně, jo, už se přesunul. Je teďka napravo vedle té boudy. A vidím ho, vidím ho. Teraz buď měli na mě, ne, zahaz. Jsem mu tam poslal jednu. Netrefil jsem ho. Dobře, ty to bylo skvělý, teď ho sejmu. Sejmu ho, až vyleze. Nevidím ho, ale... Vidíš ho? Ne. Co? Ne. Kurva, se přemístím teda. Jsem potřeba přemístit. Vidím ho, vidím ho. Je za to budkou. Jo, je za tím stromem, straně. Za tím stromem je. On je za stromem. Dostal jsem toho zumíka, sak. Je vykloněnej na levý straně toho stromu, jo.
No, bol tam. To nevidím. Je tam furt? On není moc vidět, jak je hejkal, tak se na to dá i bacha. Toho sejmeme a je konec, vole. Nebo on nás. Nevím, co má za zbraň, ale. Jo, já mám 3000 krví. Aha. Můžeš po něm vystřelit párka do toho stromu? Co je nalevo od ty budky? To musím zrhnout. Tak já tady ale umírám. Ty vole. A mě nabíhají zombíci prostě z všech stran. Jelám tam. Neskoval se. To se skoval. Tak vylez. Bohužel ho nevidím teďka, je skovaný tím stromem. Tak my se jdeme vrtulník a pak nás tady bude učit nějaký hejkal, ty vole. Se přesunu, jo? Zkus mě krejt. Je možem, ale pokusím se. Dobrý, má nějaký kulomet nebo co? Vrtulník. Zombici měle. Ty vole, no to jsem mrtvej. To. Musím se hejbat do toho. Do té stoly musím jít. A já jsem nětěž. Tak ty vole, že teď ho nebudem slat, ty vole. Co ne? Musím si toho přebít zásobníky. Zkus zasledovat, jestli to jde, no vím, že to moc nejde. Nás nějak obehne a zabije nás, vole. Ne, zabije nás další helina. Nebo tak. Ty tak to bude hodinový video, vole. Čo, to ale dobré, máme... Jo, už jsem to dostal. Mhm. A já. A jsem unconscious. Já těž. A je to, tak nás oběhnu. A už se nemohl nic dělat. To tak řekl s tím hodinovým. Ne, já jsem to věděl, že to už takhle bude. To už je hodinový už teď, vole. Já jsem byl rozsekaný. Já taky, ne, já jsem byl rozsekaný, ale on prostě se nás oběh, jak jsme byli oba v tom. A jasně no. Dobrý, ale jinak dobrý. Tak tím končí tato epizoda. S fílou, vole. Já myslím, že dobrý. Dobrá práce. Tak čau.